panáček opravdu nestrácí čas, co? Aha, ona taky ne. To ne. Jen aby navzájem nepovedli. Jdu se převléct, počkej. Vidíš to? To bude ještě nadlouho. Jo, myslím, že mají do večera co dělat. Ty se snad zbláznil, ne? Ne, nechoď nikam s tím klukem, co má tak svůdný. Domluvila jsem si s Lukasem rande, tak na něj musím jít. Čau. Milý. Mějte se tu fajn. Podívej, jestli ho úplně vedle. Kdo se v těch ženských má vyznat? Já se v něj vyznám, aspoň v Sokory to ano. Co je s ním? Co se stalo? To kvůli slečně Vicky. Holoubku! Zlato. Co je s tebou? Co to mělo znamenat? Nic, Ramonku. Jak to, že nic? Je to pořád stejný. Nemůžu bez slečny Viktorie žít. Ty jsi ale hňup. Co? Že jsi hrozný hňup. Já, že jsem hňup? Moc mě to trápí. No, takže jsi utrápený hňup. Jak můžeš něco takového říct? Kde je teď slečna Viktorie? Kde by byla? V Paříži. Tak v Paříži, jo? A pověz mi, co dělá v Paříži. Já nevím, studuje. Užívá si v Paříži života. Užívá? Má se tam jako nikdy v životě. To ne. Ale jo, proč natahuješ? Je mi z toho smutno. Ty jsi fakt na hlavu. Musíš si taky vyhodit z kopítka. Cože? Až se vrátí, tak ti řekneš, jak jsi tady měl skvěle. Myslíš, Ramone? Já se s tebe zblázním. Máš pravdu, Marku. Proč si nenecháš poradit? Ramone, já ji nepotřebuju, můžu tady bez ní úplně v pohodě žít. Až se vrátí, tak si spolu normálně promluvíme. No jasně. Takhle se mi to líbí, holku. Však já si budu taky užívat, co by se trápil. Je to je na telefonu. Haló? Mon amour? Comment ça va? Vidíš, jak jsem se to naučil? Moc mi chybíš. Lásko, jak se máš, dobře? Ale ne, víš, nemohl jsem přijít k telefonu. Pak ti to vysvětlím. Tak co, užíváš si života? Roky. Taky vyhazu... Pospěš si, musíš mě nalíčit. Už, jo. Dělej! Je mi to moc líto, ale už musím končit. Musím nalíčit tvého bratra. Co? Položila to. Jo, to myslíš vážně, milý? Měla jsi vidět, když jsem mu řekla, že jdu na rande, málem mě propích očima. Nechoďte řečí o blondiákovi. Proč, prosím tě? Abys na něj pořád nemyslela. Je stejný jako všichni ostatní, Glorie má pravdu. Hele, věř mi, já s tím mám zkušenosti. S tímhle blondiákem to rozhodně nikdy nikam nedotáhneš. Takže ty máš zkušenosti s naším blondiákem? No, s blondiákem ne, s tím druhým, s Bobbym ne, s jeho kamarádem, to je to tež. Oba jsou úplně stejný, jsou to darebové. To je fakt. Myslí teď spíš na toho novýho kluka. Co ty víš, třeba z toho něco bude... Já nevím. Co nevíš, půjdeš s ním na rande a uvidíš. A proč si to teda celý dělala? Chtěla jsem ti ukázat, že je to k ničemu. Ale ono to zabralo a někdo se ti ozval. No tak vidíš. Jo, ale... Hele, přestaň fňukat. Prostě se s tím klukem sejdeš. Jakže se to vlastně jmenuje? Lukas? Má moc hezký jméno, má rád zvířata, určitě to bude dobrý kluk. Lukas. Určitě to je pacholek. A, otec. Dobrý den. Prosím, mě pojďte dál. Rád vás vidím. Je Mary doma? Je, hned pro ní zajdu. Děkuju. Vypadáte nějak ustaraně. Tak trochu. Počkejte chvíli, milý je v pokoji s děvčaty. Díky. Otče, jak se máte? No, dobře, že si tady budu tě taky potřebovat. Co se děje? Počkej, hned vám to řeknu. Milý už jde. Dobrý den, otče, ráda vás vidím. Nechcete kousnout jablíčka? Teď mám jiné starosti. Co se stalo? Přečti to. Glorie, čte rychlejc, na. Tímto vám oznamuji skutečnost. Co je to, otče? Chtějí zbourat dům, ve kterém bydlí děti. Pardon? Prosím vás, vysvětlete nám to. Víš, jak jsme postavili za farností ten nový dům? Ten pozemek ale ke klášteru nepatří a... O ten pozemek se celou věčnost nikdo nezajímal. Ale ty se objevil majitel. Prý to máme co nejdřív zbourat. Už jste začali schánit toho psa? Ne. Jak to, že ne? Jak to, že ho nescháníte? Milly říkala, že mám přijít i se psem. Musím ho mít, proč ho ještě nemám? To je v pořádku, já vím, kde se ženu psa. Buďte klidný, já ho přivedu. Chci vám říct jenom jedno. Ano? Buď toho psa seženete,
nebo vás vyhodím. My ho seženeme. Tak dělejte! Otče, já to vůbec nechápu, to není spravedlivý. Nemůžou přece sebrat dětem domov. Proč myslíš, že mě to tak vzalo? Promiňte, že vás s tím zatěžuju, ale musel jsem to někomu říct. Dobře jste udělal, otče, však já něco vymyslím. Co bys chtěla vymýšlet? Ten dopis mluví naprosto jasně a... No tak přece byste neházel flintu do žita. Asi ano. Kdo mě učil, že člověk musí mít vždycky víru? Že naděje umírá poslední? Že ani na motykách se nesmím vzdávat? Na lopatkách. Vy se tváříte, jako byste to už vzdal. No tak, šelmička nás v tom přece nenechá. Musíme věřit. Děkuju ti, milý. Děkuju. Tak co? Co jako? Ty se nepřevlíkneš? Co pak, nevidíš, že se oblíkám? Ale špatně, v tomhle budeš vypadat jako čolíto. Jak bys chtěla, abych se oblíkla jako Pipi Punčochata? Ale milý, takhle přece za Luka se mít nemůžeš. Kdo ti řekl, že za ním půjdu? A co teda budeš dělat? Kašlu na něj. Vždyť tam na tebe ten chudák bude čekat. No dobře, já vím, že máš pravdu, ale já teď musím jít do kláštera. Chápeš? Tak tam běž až děti potom, jsou mnohem důležitější. Děti jsou na prvním místě. A co ten kluk? Právě mě něco napadlo. O, z toho tvýho jde strach. Nezlobte se, pane, ale k nám zvířata rozhodně nesmějí. Máte tím na mysli psa nebo mě? Mám na mysli toho psa, pane. Slyšíš to? Chovej se slušně. Poslyšte, já tu jen čekám na jednu dívku. Hned tak přijde, tak půjdeme jinam. Je mi líto, ale budete muset odejít. Ale no tak, člověče. Jak jsem řekl, sem psi nesmějí, pane. A Feny taky ne? Prosím? Nic, nic. To byl vtip. Musíme jít, tlapko. Pozor na ní, je to krvelačná šelma. Stříčku, stříčku, stříčku. Ale. Co se děje? Mě nevadí, když mi říkáš Bernie nebo Brailouny, ale když mi řekneš stříčinku, tuším malér. No tak nepřeháněj, stříčinku. Přišla jsem jenom říct, že jdu ven. Od kdy mě žádáš o povolení? Já tě nežádám o povolení, přišla jsem tě poprosit o laskavost. O jakou laskavost? Abys tohle vrátil šéfovi. Řekni mu, že jsi to našel někde zapadlý. Dobře. Je. Nic neříkej, jsi stejně vnímavá jako já. Není pochyb o tom, že jsme příbuzní. Má stejný vzorek jako ty záclony. Tohle neskončí dobře. Ta globalizace. To neskončí dobře. Má ze mě srandu. Jak to, že nepůjdeš, miláčku? Ne, ne, ne. Proč ne? Vždyť jsme se domluvili. Prostě nepůjdu, říkám ti, že do žádné restaurace dneska nepůjdu. To mi nedělej, miláčku. No to. Viděla jsem, jak odtud odchází podnikový právník. No a? Určitě zasekuje špik. Prosím tě, jaké pak pikle? Jsem si jista, že přede mnou něco tajíš. Máš velmi svérázný smysl pro humor. Prosím tě, vždyť tě znám tak jako nikoho. Co se děje? No dobře, víš, když mě tak dobře znáš, že já... Co? Že žárlím. Ano, já žárlím. Na koho žárlíš? Na koho asi? Na Rippetyho? Jako kdybys nevěděl, že je to celé hra. Nemůžu se smířit s tím, že tě objímal. Prostě nemůžu. Ty vážně žárlíš? Jak bych nežárlil, když se jedná o tak krásnou ženu jako si ty. Aha. Co je? Horečku nemáš, to ne? To nemám. Ale stejně. Zavolám doktora Degiana. Zdá se mi, že nejsi v pořádku. Co ty tady děláš? Promiňte! Co mi tykáte? Tady chci říct, co dělá taková hezká mladá dívka sama na takovémhle místě. Teda, děkuju vám za lichotku, ale musím vás upozornit, abyste si od toho nic nesliboval, protože já jsem pořád ještě vdaná ženská. Nedělej si starosti, krásku, já si od toho vůbec nic neslibuju. Abych tě uklidnil, tak ti povím, že já jsem také zadaný, zrovna tak, jako ty. Vy se budete ženit? To není úplně tak přesné, já tady vlastně...